den, jmenuji se Tomáš Sekanina a v tomto videu bych vám chtěl představit firmu Motozem, nacházející se v Šenově u Ostravy. Tato firma se zaměřuje na výrobu a prodej motooblečení a příslušenství. V tomto videu vám představíme vlastní značku motocyklového oblečení RSA, prodejnu s motooblečením a prodejnu s motopříslušenstvím a díly. Právě se nacházíme v oddělení expedice, odkud vám odcházejí vaše balíčky. Při nákupu na 3000 máte u nás dopravu zdarma, pokud by vám neseděla velikost, zdarma vám ji vyměníme. Jmenuji se Vítězslav Mrkva a jsem jedním z majitelů firmy Motozem. Zde usedám každý den a mým hlavním úkolem je vaše spokojenost. Dobrý den, mé jméno je Martin Jindrisek a mým úkolem je propagace naší firmy. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem zákazníkům a také zaměstnancům, kteří neustále přicházejí s novými podněty a pomáhají nám tak vylepšit naše služby. Jsme také distributoři české značky elektrických skútrů Akumoto. Na ujetí 100 km vám stačí pouhých 5 korun nákladu. Například tento model, který vidíte, stojí pouhých 39 970.